Ahoj fanoušci první FK Příbram, opět vás zdravíme z tiskové místnosti na místním stadionu. K rozhovoru jsme si tentokrát pozvali obránce první FK Příbram Tomáše Hájovského. Tomáši, ahoj. Ahoj, dobrý den. První otázku bych se chtěl zeptat, možná to bude znít trošku subjektivně, ale mně se zdáš v posledních zápasech velmi sebevědomý, jde z tebe jistota a taková pohoda a klid. Čím to podle tebe je, jestli máš stejný názor, že se ti teď hraje tak dobře? Tak hra se mi dobré, jsem rád, vlastně příprava byla dobrá, takže jsme připraveni dobře na tu sezonu, takže se cítím výborně. No. Přispělo k tomu třeba i soustředění v Turecku, které bylo podle hráčů v pořádku úplně? Určitě to soustředění bylo kvalitné, výborné podmínky tam byly, odohrali jsme tam kvalitné zápasy, takže se cítíme dobré, už to musíme jen potvrdit na hřišti. Ve stoperské dvojici teď nejvíce nastupuješ s Tomášem Zápotočným. Jak se ti hraje s hráčem takového kalibru, který prošel několika zahraničními kluby a hrál také ve Spartě třeba? Přesně tak, jak jsi řekl, je to kvalitní hráč a hraje se s ním výborně. Nyní čeká vás domácí utkání se Spartou Praha, svátek pro fotbalu, si myslím, že pro vás i pro místní fanoušky, tak jak to vnímáš ty zápasy se Spartou Praha? Určitě vnímám to stejně, jak jsi to řekl, je to svátek fotbalu, všichni se na to těšíme, jak fanoušci, tak my hráči, přijde plný stadion, možno bude víc lidí fandit Spartě, těžko říct, ale bude konečně výborná fotbalová atmosféra a doufám, že porazíme Spartu a připravíme jim prvou prehru. Myslím, že ještě neprohráli, takže doufám, že vyhrajeme. Do Příbramy stále dojíždíš s Spartou Plzeňáku, jestli mám správné informace. Cítíš už se i přesto v Příbrami trošku doma? Neřekl bych, že se cítím doma v Příbrami. Bývám v Plzni, dojíždíme spolu traja kluci a nevidím v tom nějaký problém. Kdo je tvým největším fotbalovým fanouškem? Odhaduju, že by to možná mohl být tvůj malý syn? Určitě je to syn a žena. Jo. Poslední otázka, kde se snažíš, Tomáši, odpočívat od toho tréninkového cyklu, od tlaku, který trošku na vás je vyvíjený, od fotbalu celkově? Tak odpočívám doma, odpočívám tady v Plzni doma, zajdem si do rege v Plzni, odpočinem si doma takhle, když chcete, tak prespím Příbrami, odpočinem si od rodiny a takhle, nic výjimočné nemám. Moc děkujeme a přejeme, ať se nejen v zápase se Spartou daří. Děkujem, ahoj, naschle. Naschledanou, zdravíme.